to je pan starosta. Protože pan starosta je tady pro to, abych vám promluvil, on se na tom slyší, takže hezké dopoledne a vítám vás. Vážené dámy, vážení pánové, milé děti, milí spoluobčané, jsem rád, že opět po roce vás s královnou a s dalšími představiteli našeho královského města můžeme pozdravit z tohoto místa na Čáslavských slavnostech. Ať mi to nepřijde, že to je, když zítra to bude rok, když jsme tady slavili 750 let založení našeho města. Tenkrát jsme tady stáli v dubových kostýmech a v té době asi naše pracovníky odboru kultury napadlo, jaké téma by mohlo být na dalších slavnostech. Napadlo je karneval a já jsem upřímně zvědavý na to, v čem tady budu stát zase za rok. Takže chtěl bych poděkovat všem, kteří se podílí na těchto kulturních akcích. Jiřině Kožené, paní Holíkové, panu Pavlíkovi a vám všem bych chtěl popřát, aby jsme si společně a nám všem dnešní den užili a aby jsme na ně hezky vzpomínali. A předávám slovo největšímu čarodějovi našeho města, Vlastovi Málkovi. Děkuju. Já se musím přiznat, že jsem byl zaklet do této postavy čaroděje za to, že jsem pochyboval, protože když před rokem Kuba přišel s tím, že uděláme letošní slavnosti částečně v duchu karnevalu, tak jsem měl pochybnosti a říkal jsem: Kubo, Čáslav není Rio a jestli tady bude dost princezen, indiánů a podobně. Já myslím, že se to docela povedlo a musím se přiznat ještě i k tomu, že jsem se spletl i po druhé. A to, když jsem teda myslel, že tady těch lidí nebude tolik, a když tady vidím Kubu, tak se ti teda veřejně omlouvám a doufám, že příští rok, když v Riu nezvládnou připravit olympiádu,